Mám to, chci další materiál. Pojď Kedlo, a něco ostřejšího, dělej. Tak, kdo půjde další na držku? To si dělal úplně luxusně. Takové obloučky krásné. Já ten fakt znám. No tak tím to není. To bude aspoň černá plus, ne? Pojď. Radku! Podar! Kam mám ujet? Nevím, jak to mám jako natočit. A to musíš takhle jako. To je dobrý, to jede. Tam tady to je někam doprava, tam bychom to možná mohli stříhnout, ne? Máš to zájem? Ne, rovně dolů. Jo? No. To je halus. To mi stejně vlastně jdem pak. Radku, nekaž srandu. Ty jo, ale to dobrý docela. Ten bych zalížoval. Pojď, až ke mně. Zrazu jaká odvážná. Ale jo, já se neotočím. Já už nechci takto. Alče je malá sjezdovka. Ale ještě to můžu scházet, jako takhle hranou, ne? Považ se. Přece nebudeš ničit svah. Ale po hranách ti to šlo? Že? Mě taky akorát po těch hranách jede. Já jsem myslela, že to nebude problém a kourat v tom obu. Pavle. Zuzi, spadni. Zuzi, spadni. No, pojď. Pavel má náběh. Bacha, tady začíná být takový. To vůbec nezaváčí, to je pořád prostě rovně. Jako já právě nevím, jak se teď mám otočit, jako abych to zase vzala druhou. Pust to dolů a tlač na levou nohu. To jsou rady. Hraběcí rady. Dobře, dozadu. Pěkně. A to je dobrý. To je akrobacie. Lepíš tlaky trošku, no. No, Zuzi, oblučiky dajaké. Jo, a fakt to vyčasil nádherně. Ali, pojď. Co tady mám dělat? Ali, a rovnou na držku, pojď. No, hele, nech si toho, jako skovej to a jeď dál. Je, Zuzka se s námi loučí a odchází do lesa. Ježiš,